84 kg. Gladiátor z gym. Pochází z Havlíčkova Brodu, jeho podpora je jeho přítelkyně. Chce zkusit zápasy v novém prostředí a je to student vysoké školy. Matěj Špinar! Champions Gym Příbram. 22 let, 185 cm. Spoustu zápasů v boxu, je to 4x mistr České republiky. Přihlásil se, aby to celý vyhrál. Michal Bartůněk! Slyšíte to diváci? Osmý zápas, 185 kg. Pravděpodobně asi jedna z největších odezev v dnešní akci. No zatím. Ještě máme před sebou hlavní zápas, ale zatím je to tak. Oba dva podobně vysicí. Matěj Špinar v černých trenýrkách a modrých rukavicích. Matěj měl včera ještě teplotu, tak já doufám, že to nebude to mít nějaký dopad na jeho výkon dnešní. Ale je to držák a říká, že nastoupí za jakýkoliv situace a jdeme na zem. Dobře tam šel pod úder, okamžitě to vzal na zem. Bartůněk se snaží bránit gilotinou. Ale neměl to úplně chycené, byla to spíše gilotina jakožto obrana. Teďka jí tam zase drží, mám takový pocit, ale spíše to zase jenom taková znouzecnost. Přechod do plného mountu prakticky okamžitě. Martin zkoušel mostovat, neschytává takové menší údery, ale rozhodně otravují. Snaží se držet na kontakt Špinarovi, ale to už se mu teď nedaří. Na mě je to strašně vysilující tohle, tak jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží. Martin se zatím vyhýbá těm úderům. Ale potřebuje vylepšit pozici, tohle to není vůbec dobré. Třeba se posunout. Ale zatím tady Špinar mu to znemožňuje, tady to vidíme, jak se to snažil znovu Bartůněk svázat, ale on si oddělil tu hlavu a tady přichází slušná sypačka, i když je to alespoň na začátku to bylo do krytu, ale teď už ne, teď už to prochází do hlavy. Špinar pokračuje dále těmi kladivy, rozhodčí se na to dívá zblízka. Bartůněk potřebuje nějak zareagovat, potřebuje se aktivně bránit. Ale Špinar se hodně vyšťavil při těch úderech. A teď bude odpočívat. Tak snažil se to urovat na to ukončení na ground and pound, ale Bartůněk držel. Já myslím, že vzhledem k tomu, že včera se opravdu cítil nemocně, měl teplotu, tak teďka se boh úplně vyšťavit. Tak je otázka, jestli bude minutu ležet, nebo to dotluče. Zatím tady platí druhá varianta, tluče. Bartůněk stále pozorný, stále se brání, teď tam prošel jeden úder do hlavy. Ale uhybá, je vidět, že boxerský návyk je má a každému úderu patřičně uhybá. A bojuje. Snaží se přežít to první kolo, ještě zbývá půl minuta. Já by to škoda, kdyby tohle to rozhodčí. A je konec, rozhodčí to ukončuje. Matěj Špinar vítězí. Tak Bartůněk vypadal to, že by to už možná zvládl přežít do toho druhého kola, ale přece ten tlak byl obrovský od Špinara. Je to tak, ale dá se dělat. Když je soupeř třeba nespokojen s výrokem rozhodčího, já za rozhodčí plně stojím, protože zdraví borců je na prvním místě. Samozřejmě Michal Bartůněk s tím nesouhlasil, protože ostatně jsme viděli, jak okamžitě vstal, byl vlastně plně přivědomý. Hlavně má za sebou x desítek zápasů boxu, takže je zvyklý na takovýhle údery a myslím si, že mu to vůbec nic nedělalo. Tak mu tam ještě Ondra Pála přišel domluvit a uklidnit ho. No, je to sport, nedá se nic dělat. Zdraví je přednější. Máme tu další TKO v prvním kole. Vítězem se stává Matěj Špinar!